Dobré ráno, vážení a milí posluchači mého pravidelného hudebního okénka. Dnes přicházím s písní Pátek. Pro ty, kterým se včera nelíbilo, že jsem pohřbil Krtečka, tak vzkazuji dobrou zprávu, že dnes v mé písni Krtečka znovu oživím. Mrtvý Krtek z mrtvých vstal po včerejším úmrtí a hned ráno naboural na svém světlém obutí. Auto na šrot Krtek taky ze šoku se totiž opil. Vystřelené airbag vaky flašku rumu zdatně dopil a tak Krtek skoro po druhé již z mrtvých vstal. Má ta svině štěstí, že mu Pán Bůh šanci dal. Ale co to povídám o Krtkovi dost, když přeci já vám radši zaspívám jiné další pěkné věci. To, že pátek dneska je a většina lidí huby své si opije a pak se za to stydí. Někdo zase kino se svou milou navštíví, tam se třeba pobětí romanticky políbí. Nebo taky někdo čumí doma na TV a s notebookem na klíně projíždí si www. Nebo taky někdo sadomaso holahou mlátí se bičem do krve a na holou. Ať už máte pátek, svátek plné nosy fetných látek, nebo máte čistou hlavu, dám vám jednu dobrou radu. Vyserte se na starosti, vždyť těch máme v týdnu dosti. Vždyť těch máme v týdnu dosti.